Váš Google vyhledávač obsahuje desítky skrytých her, jako například letecký simulátor, který můžete lítat po centru Prahy, můžete si zahrát piškvorky a další spoustu her, které si v tomhle videu ukážeme. Jako první byste si měli zahrát úplně nejlepší hru, co je vůbec možný zahrát. A to je Hot Mincy, jo? Můžete si vybrat už panu nebo orla a já si budu orla, vy pany, protože jste pany a jdeme si hodit, I guess. Co padlo? Padla pana, vyhráli jste, wow! Jdeme na další hru. Jako další se poletíme v centru Prahy, počkej, tam musím, je to trošku těžký ovládat, nebudu lhát. Nahoru, ne, dobrý, letíme. A tady někde je Pražský hrad, let's go, napalíme to do něj, jo, bum, ok. Tady jsme odpálili Pražský hrad, asi i s prezidentem, jo. Vůbec nechápu, jak se tady toho celý ovládá, takže teďka jsem stál v Brno, abych mohl odpálit svůj vlastní město. Teďka dělám nějaký otočky. Kámo, mě se trošku točí to letadlo, já mám pocit, že nabourám, nebudu lhát. Hele, tohle z toho, pokud nemáte školu na letce letadla, tak nejspíš se s tímhle rozsekáte někde. Někde ve svém městě, ježišmarja, dobrý, já jsem to vytočil. O, můj bože, ne, chudáci lidi, o, ne. O, tak to bylo těsný. Jsem tam vytočil tak. Podařilo se mi otočit směrem na Brno. A uděláme tady nějaký průlet nad Brnem. Let's go. Ne. Ok, tohle je úplný centrum Brna. Jo, pojďme to tam napálit. Jo, kámo. Jo, prostě tady v téhle hře můžete prostě odpalovat svoje město, dělat kamikaze. Bum. Ale já jsem to právě napálil do centra Brna. Vaše letadlo havarovalo, můžete pokračovat v letu nebo simulátor letu ukončit. Tak já si myslím, že to úplně stačí. Kámo, kdo by dělal tuhle hru prostě? Tahle hra je reálně udělána na bombardování míst, který prostě chcete. Já nevím, kdo tohle vymýšlel. Další, co tady máme, je teda samozřejmě dinosaur T-Rex hra, která stačí jenom, abyste na mě internet, je to klasická hra, jdeme se podívat, jak mi to jde. Uvidíme, kam se mi až podaří dostat. Hop, hop, hop. Wow. Můžu tady takhle se schovávat, ok, chod hlavu, hop. Že to nikdy nevíte, co máte dělat, jako, ok, ono se to hodně rychle zrychluje, upřímně. Dolů, nahoru, pojď. To bylo těsný. Jdeme. Ne, ok, ok. Jinak tahle hra, pokud nevíte, tak má konec, jenom byste to musel hrát 17 milionů let, abyste se dostali ke konci téhle hry, což nejspíš dohrál nějaký Discord mod, jo, co si budem. Já si myslím, že ho dneska porazím, jo, aspoň když tam tisícovku, tak na tom budu dobře. OK, já si myslím, že můžeme jít dál. Quick Draw, teďka se zahrajeme malování a tohle je hodně zajímavá hra, co si můžete zahrát na Google. Máme namalovat kánoj. No a co je tam zajímavé je to, že umělá inteligence musí poznat, co malujete, takže hrajeme s počítačem a namaluju tak kánoj. Schválně si to pozná. Kámo, on to pozná, jsem jenom namaloval základ té lodi, opici. Já to namaluju nejhůř, co to je, jo, jestli to schválně pozná. OK, neuhádl to. Namaloval jsem to fakt jak autista a neuhádl. Tak máme namalovat steak. Zkusíme to namalovat jako trošku hezky, jo, uvidíme. A uhádl, že to je steak prostě. WTF? Tak jo, čelo. Namalovat prostě kytaru, jo, to je kytara, čelo, to je ta kytary. Kamu, hodni to, to je čelo, já nevím, jak to namalovat, ne, tak nejsem zase tak dobrý, já jsem v malování. Ke helmu, ok, musím namalovat helmu, já si myslím, že začneme tady takovouhle čepičkou, takhle tady dáme hlavu a on to už uhodne prostě. Tak jak máme namalovat auto, auto si myslím, že je tak jednoduchý, že to zkusíme namalovat fakt hrozně, třeba to zkusíme namalovat zepředu, jo. Moc lidí to auto nemaluje zepředu, jo, co si budem, takhle, nebo takhle světla, auto pozná to auto zepředu, z boku vy to můžete namalovat jakkoliv, jo. I fakt divně, třeba budu také malovat nemocnici. Co když namaluju prostě kříž? Poznáš, že jsem v nemocnici. Tohle stačí, aby to poznalo, že to je prostě nemocnice. Další věc, co moc lidí neví, že takhle na Google je Pac-Man. Já si zahrát Pac-Mana, tak já ho umím celkem dost dobře, hrál jsem ho na základce pořád a upřímně, pokud nemáte co dělat, máte jenom internet, tak Pac-Man je fakt zábavná hra. Prostě mi to hrozně baví. Takže teďka musíme, máme za úkol, že žrát tady tyhle ty kuličky malý. OK, on jde po mě. On jde po mně. O ne, pojďme se žrat. Pojď za mnou. Tak jak je tady hodně u mě. Tak pojďte, pojďte hoši, jeden, pojď druhýho, druhej, pojď tři, třetí, jo, já jsem říkal všechny, lol, ok, oni jdou po mně, oh, sakra, počkáme, než se dostanu směrem ke mně, pojďte, dáme první kolo, ok, jde fakt hodně za mnou, dobrý, utekl jsem jim, let's go, vidíte, já jsem říkal, že to umím tu hru, ok, máme tady druhý kolo, dobrý, že tady můžete takhle projít tunelem, jo, který vás nedostane do Narny, ale na druhou stranu té mapy, já vím, je to naprosto neuvěřitelný, ok, ty červený cápku, mňam, seš můj. OK, další kolo, easy. Já jsem tak dobrý v téhle, že jsem to říkal. OK, teďka se tady mám takovou animaci. Okay, utíkám před ním a co se stane? A což ho za ním poběžím zpátky. No, je to úplně jasný, utíká a ho tady doženu. No jo, jsou tam i originální animace, co v té hře takhle byly. Dobrý, takže chápeme a jdeme na další hru. Další, co tady máme, je Garden Gnomes, nebo tady tyhle skřídci zahradní v německém Durinsku, 19. století. Prostě tady je takový historický intro. A tohle všechno na Google prostě, WTF. Takže v té hře máme za úkol odpalovat trpaslíky a je to
něco jako Angry Birds, tak chápu. 70 metrů to mám hodit. OK. Hodil jsem to 9 metrů. Jo, tak počkej, já to zkusím ještě jednou. Já si myslím, že zanošil. Takže držíme zraní, jak to chci odhodit, tak ho pustím. Hop! Kámo! OK, já jsem asi fakt marný. Musím to hodit 70 metrů. Ještě jednou. Já už to zvládnu. Wow! Letíme! 40, 50, 60, 70. OK, já jsem to zvládl. OK, mám tady další trpaslíky, se jdeme odemčili. Jsou jako různý speciálky, co každý z nich má. Aha, tak ne, každý má stejný, asi očividně. Wow! Kámo, já jenom nekázal uprostě rekord. Já jsem na minule jsem dal 300, něco už jsem nekázal přes 300. Ale tím hodně vysoko. Co se je? Já jsem skočil nějakého dřeva a už mám 600, já jsem ve vesmíru. O můj bože, OK, jako je to celkem zábavná hra. Ne, já jsem tak toho jsem neměl dělat. Já na to nemám. Jdeme na další hru. Je to jako zábavná hra. Ale jdeme na další. Další hra je na oslavu pici a tady prostě v téhle hře takhle musíme krájet pizzu. Okay, já si myslím, že to je dobře nakrájený. Okay, musíme na 6 kousků. Já jsem profesionální matematik, takže vím, jak tady tohle nasekat. Aha. Počkat. 6 kousků, jak to, že to bylo 5. Takže takhle, to je 2. To je 4. Tak to je 6. OK, zvládl jsem to. Zvládl jsem to. Jsem fakt profesionál, jak jsem říkal, jdeme na další pizzu. Okay, teďka máme 9 kousků 4 řezama, takže chceme to co nejvíc zatím rozřezávat. Takže asi můžeme takhle klidně. Co třeba takhle? Takže mám 6 kousků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A už mám poslední řez. O ne. Jo, 9. Oho! Další, tohle je už fakt složitý. Potřebujeme tady tyhle tři věci splnit, jo. Salám cibule, salám olivy cibule a salám olivy. Tohle upřímně si myslím, že na poprvé nezvládnu. Máme na to tři řezy. 1, 2, 3. OK, jak to bylo hrozně lehký. Musíme tady udělat 7 kusů, což mi tady se mi nějak nedaří. Zkusíme to dát takhle trošku víc na bok. To řízneme třeba takhle. Pak to rozřízneme ještě do třetice takto. OK. OK, já tohle nevím, jak mám udělat. Pusťte mě dál. Kámo! Takhle to vypadá, když to doděláte. Já jsem 28 hvězd 33. To je všechno, jdeme na další hru. Další hra, která je asi nejvíc propracovaná, je Champion Islands. Podívejte se na to. Máte prostě sakra animovaný příběh jako intro do hry, která je prostě na Google takhle veřejně dostupná. A tamhle ta hra, už jsem ji hrál, je asi nejvíc propracovaná hra, co jsem kdy viděl, jo. Vidíte to sakra? Máte takovýhle anime prostě s postavama a další miliardy věcí. No a podívejte, to vypadá prostě jak nějaký třeba starý Pokémon nebo něco. Má to i češtinu. Kámo, děláš si srandu. Jo, a tahle ta hra je teda o tom, že hrajete stolní tenis, hýbil se normálně a prostě hraju tenis tady s kamarádama. OK. To jsem trochu nezvládl. Bum. Pojď, odpal ho! Ty silnější než vypadáš, mohl by to být vyvolený. Pojď, já můžu si vybrat kapa ptáka, tak si vyberu, samozřejmě ano, přidám se ke kapovi. Ano, kapa. Jo, další věc tady po ping-pongu, prostě lezete pozdě. Já si myslím, že pokud nemáte co dělat, máte třeba hodinu času, na nějakou zábavu na hodinku, si myslím, že tahle hra je naprosto perfektní. Zabaví vás to, jo, máte co dělat. Není jakože nějak extrémně náročná, ale zároveň není nějak extrémně lehká, že by vás to až nudilo. Což si myslím, že ta super na téhle hře. Jak jsem se dostal tak nějakým checkpointu, op. A, ah, oh ne, sakra, ne, jo. Zvolil jsem to. Hurá! Takže pokud si chcete zahrát Pokémony z Vyše, tak si myslím, že tohle je perfektní výběr. Jako další tady máme Atari Breakout, který když prostě napíšete do vyhledávání, takhle na Google, jo, napíš Google Atari Breakout a dáte obrázky. Mělo by vám to udělat tady tohle 100. Hrajeme tady normálně Atari hru, kdy prostě odrážíme ty obrázky. Počkej, já to zkusím dostat nahoru, to je ta taktika, ne v téhle hře. Vždycky dostat ten míček až úplně nahoru a potom se to tam úplně celý zničí samo. Prosím, OK, protože se nám to tam daří celkem ničit. Vidíte, už jste to viděli? Nahoru, jo! A teďka se to úplně celý zničí prostě. Let's go! A mě spadne, OK, dobrý, zpátky nahoru. Dobrý, jo, no to prostě celý úplně zničí, prostě to tker. A už se tam zase ničit. Poslední 4. Kámo, to teda hrozně dlouhé, já se to nikdy nedokážu prostě trefit. A můj bože, já se fakt asi zastřelím. Pojď, kámo! Kámo, to není možný. Super, tak to tady musím prostě protočit přes tu mapu. Ne, ono to tam lítá prostě okolo toho, mě ta hra reálně trolí. Jo! Kámo, podařilo se. Podařilo jsem se, fakt myslel, že to prostě nezvládnu tady tuhle celou mapu i potom, co jsem udělal. Okay, poslední. Jo, let's go, já jsem nejlepší. To je nejlepší. OK, dobrý, už tu hru vypínám, protože to nemám. Další hra, co tady vlastně máme, což není úplně hra, je prostě Google, který se jmenuje Google Mirror a otočí se vám celý Google a můžete cokoliv vyhledat. Třeba můžu vyhledat salám se šunkou, on se to vyhledá a bude se to celý obracet, jo, salám se šunkou, celý se to prostě obrací, kámo, what? Tak jo, tohle co má většina tajných her, co jsou na Google, pokud chcete víc, tak dejte odběr na kanál, mějte se zatím, čau.